Už do toho začínám vidět. Jo, davová sugestce, že jo? To by nebylo to nejhorší. Nenapadá vás nic? Ne. Vatikán nic? Ne. Já vám povídám, že jsme obklíčený cizíma rozvědkama. Musí se okamžitě skočit pro orgány. Ale teď vylezla z obrazu. Techniku to oni mají. To jim musíme nechat. Jinak na nás holt nemůžou. Ne, byl to úkaz vysloveně nehmotný. Úkaz? A co je tohle? To je od zubu. Od zubu nepřítele? To jako bílá paní? To už se zeptají vás. To voní... Stát. Občanský průkaz. Jak se jmenujete? Perchta Eusebie Ludmila z Borštejna a na Komunici. Žádná nebyla. Do you speak English? Jdi v míru, nežádáš-li pomoci. Nás neoblavnete, co tady děláte. Konám dle všech svých sil dobro. Safra, to je pravá gotika. Kdo vás sem poslal? Nerozumím tvému hněvu. Ustup, noc končí. Můj čas se chýlí. Okamžik, prosím. Račte dovolit. Co to znamená ten hasák? Pozor. Pozor, pane doktore. Soudruh doktore, zanechte nemyslných skopičin. To je malér, to je malér. Tohle je sabotáž. Vždyť je to pracovník centrální instituce a jako takový se musí hejbat a mluvit. Ještě kohout nekokrhal, propusť ho, paní. Má děti, pláčou.